Když se zdá, že všude vládne nuda, tak přítel ruku svou ti podá. Zavede tě na ta místa, Pane jo, je dobrá. kde tanec se teď chystá. Ten hlas No je mi tak povědomý. neváhej, hned tam pospíchej, tancujem. Co to je? To je? O, Co se děje? jsou tam obě. Je to možné? Co to má znamenat? Lucka, no samozřejmě. Všichni se na mě dívají, co si jen počnu. Zpívej! Nemůžu. Ale můžeš. Stejně bys tady před oponou měla stát místo mě, Lucko. Ale No tak, Lucko, si senzační. Vidíš? já to určitě nezvládnu. Ale zvládneš, Lucko. Zní to fantasticky. Vážně? Tak dobrá. Když se zdá, že všude vládne nuda, tak přítel ruku svou ti podá. Zavede tě na ta místa, kde tanec se teď chystá. No tak neváhej, hned tam pospíchej. Tak, kluci, našli jste zpěvačku. Pak si pěkně zatleská. Vítám tě do skupiny, Lucko. Dupne